Čau, já jsem Matej a vítejte u nového videa. Dneska tak to bude holo věcí z Olympie. Hlavně dokoukejte až do konce, protože na konci mám tenisky a ještě vám tam ukážu baggy jeany. Takže se určitě máte na co těšit. A hned na začátek vám můžu říct, abyste dali like, odběr a v popisku tak budete mít odkaz na můj Instagram channel, kam mi určitě dejte follow. Tak jdem se na to vrhnout. Jako první tak tady mám tyhle hnědý tepláky. Za mě vypadají fakt celkem dobře, jsou mega pohodlní a super na pálení se doma a kontrolování YouTube, teda editování videí. Nic jiného jste neslyšeli, tak já si oblíknu až vám. Takže už jsem si oblík tyhle hnědý tepláky, vím, že jich asi úplně moc nevidíte. Já si myslím, že aby mi to celkem vadilo, tak si oblíknu ještě druhý hnědý kousek, který tady mám. Tohle hnědý tričko je mega hezký, nebo jako tohle je celkem takovej můj styl. Já úplně hnědý oblečení moc nenosím, nebo jakože asi nemám žádný hnědý oblečení, ale tohle se mi fakt celkem líbilo. Je to New York tričko nějaký, ze sedu to má tohle styl, což je třeba mega hezký. Za mě to je fakt pěkně, jakože to, co tady ze sedu. No, já si myslím, že teďka můžeme vrhnout na nějaký další oblečení. Aby ten outfit byl kompletní, tak si ještě oblíknu tohle z toho mikinu, která je taková béžová, není jako hnědá, ale myslím si, že to ani za tolik vadit nebude, prostě mikina. Ale je fakt taková úplně tlustá, z taky úplně rudý matroše. Já si jdu oblíknout. Ale nechci, aby tady byl zase takovej ten střih jako vždycky, tak tady dáme trošku něco lepšího. No, tak už mám to mikino na sobě. Myslím si, že to bylo jako celkem dobrý, tak já vůbec nevím, co si mám oblíknout jako další. Já bych řekl, že když mám už béžovou mikinu, tak nějaký béžový spodek by se k tomu fakt hodil, tak já vám ukážu další kousek. Jako další, tak tady mám tyhle béžový kraťasy. Zase to není jakože asi úplně přesná barva, ale to je asi úplně jedno. Tak já si jdu zase oblíct. Tak jdem na to. Tak už nemám na sobě. To byla úplně chvilička, úplně jsem takhle lusknul a už jsem nemám na sobě. Jsou jakože fakt zase mega pohodlný, úplně jsou z takovýho matrša. To je tak nějaká bavlna. Vůbec nevím, co si vezmu. Jako další. Já si myslím, že jdem teďka do trošku něčeho jiného. Tohle to bylo takový jakože naválení doma, možná do školy a tak. Ale vezmu si ještě něco, co úplně je úplně něco jiného. Úplně jiný styl. Tak já vám to ukázal. Já vám říkal, že to je úplně jiný styl. No, to, jakože co by bylo úplně jiného, než to, co jsem na sobě měl. Myslím, že to je nějaká košile nebo nějaký sako nebo tak. Jakože já mám i sako. Jestli na tomhle videu bude 25 lajků, tak si tady v dalším videu oblíknu to sako. Já si myslím, že jako ty kraťasy nejsou žádný špatný, ale vyměním si je za něco, co budu asi nosit jako doma víc, tak já vám to jdu ukázat. Jenom by the way, ta košile je mega příjemná. Já nechápu, co to mám za oblečení, ale to je strašně příjemná mikina. A jako další, tak tady mám tyhle tepláky, které jsou jako skoro stejné jako ty hnědý tepláky, akorát jsou prostě takovýhle béžovo-bílý, nebo jak bych to nazval, takový skoro bílý. Jenom já jsem celkem na bílý oblečení, to ještě za chvíli uvidíte. Si zase obleču, ale zase tím střihem, protože mě to prostě nebaví natáčet takhle, asi mě to nebude bavit stříhat. Jdu to zkusit dělat zase. A mám zase tričko, jako tohle tričko je celkem dobrý, je to úplně taková modrá, já úplně nemusím jako modrý trička, ale tohle se mi fakt líbilo, protože má tohle na zádech. Je to prostě takový naspirovaný nápis, mně se to celkem líbí a takovýhle oblečení jako nosím rád. Zase to mega příjemný, je to prostě dobrý tričko, já nevím, co vám k tomu mám říct. Ale ještě, tak se jdu oblíknout ty baggy jeany. Je to tady, na co jste čekali, jdu si je oblíknout. Ale nejdřív tady dáme zase nějaký edit. Tak mám znovu džíny. Tyhle ty džíny, baggy džíny, abych byl teda
nespisovný, já netuším. Prostě se jim říká baggy jeany, to je ten střih nějaký. Mají tu feature, ani nevím na co to je. Prostě je to takový řetízek nebo řetěz. Já nevím, je to asi na nějaký zlobý vytěči. Ne, to ne, radši. To tam editující Matěj to tam nedávají. Jsou to takový klasická baggy jeany, takže extrémně široký. Prostě jsou fakt hodně široký. To jste už asi pochopili. A jako mně se celkem líbí, já tohle asi takový typ jeanů asi teďka budu nosit hodně. Jenom já fakt nesnáším jako skinny jeany. Skinny jeany jsou hrozný. Tak já si myslím, že jediná věc, kterou jsem tady ještě tak si neoblík krom bundy, tak jsou boty. A jedny boty tady mám. No, tak tady mám moje Nike. Jsou to prostě takhle Nike. Teď vidíte asi úplný prdlajs, ale teď už toho vidíte celkem dost. Co tady odložím? Jsou to boty na běhání. Takže jako má to tady tohle nafukovací, ani netuším na co to je, asi na to běhání a pak když jako do toho dám patu, tak aby se to tam nějak nevím, prohnulo. Ale jako za mě jsou fakt celkem pěkný. Hlavně tohle je tady úplně takový vzdušný a tohle ta kůže, nebo co to je, fejková kůže, netuším, tak je to takový prostě dobrý boty, vypadají trochu jak New Balance. Myslím si, že trošku nějak kopíroval, ale já se jdu oblíknout a jdu vám natočit, jak vypadám v těch botách. Ty boty vypadají jakože nějak takhle na mě, prostě co jste si mysleli. S těmi baggy jeanama to celkem ladí, vypadá to za mě celkem dobře, jenom takhle bílý už nikdy nebudu. Já je totiž vždycky extrémně zaprasím. Jsou to prostě takovýhle Nike, jsou za mě mega hezký. No, tak já si myslím, že pro tohle video by to už mohlo být všechno, tak hlavně nezapomeňte dávat like, odběr a nezapomeňte dát follow na můj Instagram. A na konci tak tady bude ještě jeden takový bonus. Tak pořád to ještě nevypínejte, ale dokoukejte to až úplně do konce. Tohle video bylo asi takový jakože kratší video, ale protože já jsem se teďka dostal na Gamble a měl jsem toho celkem dost, tak jsem prostě aspoň něco chtěl natočit, proto teďka moc nevydával videa, ale příští týden snad vyjde další a potom to už jakože rozjedu zas. A teďka tady máte ten bonus. A ten bonus je můj oblíbený outfit teďka z toho celého haulu, tak prostě to, co se mě nejvíc líbí. Můj oblíbený outfit tak je na 100%. Tohle ta Bomba Mekina je taková, je to 170, nevím, já mám normálně asi nějakých 164, ale to je prostě 170, ta je mega v cajku. Tyhle ty baggy jeany a společně s těma mýma Nikama. A k tomu tohle modrý tričko, i když já jako modrou moc nemusím. Teďka k tomu se to asi moc úplně nehodí, já jsem si vzít to hnědý, nebo nevím, ale prostě se mi mega líbí tyhle jména. Tak, jak jsem říkal, dejte like, odběr, follow na můj Instagram a vidíme se u nějakého dalšího videa.